Tak, já teďko vám řeknu všechno, co my o vás tam v Levíčku víme. My víme, že jste většinou hodní, ale vždycky někde nějaká chybička se objeví a proto je lepé si o tom říct, abyste ji mohli opravit. Nic se nebojí, nic nestane. Jste spolu. Tak první na řadě je Áronek. Kde pak ho máme? Tady. Ty jsi nejstarší kluk ve školce a podle toho se i chováš. Je na tebe spolehnutí, pomáháš menším, výborně ti jde angličtina a cvičení ve školní tělocvičně. Tak to se mi líbí. Jenom samá chvála. Tak teďko ti přinese Andílek nějaký dáreček. Teď se seznámím s Ivánkem. Tady jsi. Máš občas ucpaná ouška. To asi není, že bys je měl ucpaná, ale nechceš slyšet, co se ti nelíbí, viď? A často musíš mít první i poslední slovo. Je to pravda? Je. Občas si vymýšlíš nebezpečné úkryty. Co to znamená, že vlezeš třeba do komína nebo do letničky? Ne. Měl by si víc pečovat o svoje věci, hlavně o své oblečení. V angličtině se snažíš, hraješ si s klukama a umíš dětem poradit. Tak to je od tebe hezké. Taky dostaneš dáreček. Kačenka. Tady je. Dej mi ručičku, abych tě viděl. Kačenko, tady seš. Seš roztomená horčička, to je pravda. Ale provokuješ děti. Víš, co to je provokuje? Víš to vůbec? Trošku je pošťukuješ, viď? Neuklízíš a neposloucháš paní učitelky. A často se šťouráš v nose. A to taková roztomilá holčička by neměla dělat, tak se nad tím zamysli. Jinak tě musím pochválit, že se umíš sama obléci i svléci. Tak to je dobře. Nikolka Kadlčíková. Tamhle je. No vidíš, a tady mám samou chválu, co mi andělíčkové napsali. Jseš jemná a hodná holčička. Máš ráda ve věcech jasno. Někdy pláčeš, když není po tvém. A to je škoda. Jsi moc šikovná, jde ti keramika i cvičení. Ale teď přijde trošku pokárání. Doma se nechceš umývat, je to pravda? Neposloucháš maminku a tatínka a odmlouváš jim. Tak to máš co napravit. Jinak je to všechno v pořádku. Teď můžeš o tom rok o všem přemýšlet. Jáchym. Tady je. Je to moc prima kluk. Umí se ovšem domluvit. Krásně si hraje. Je samá chvála. Doma ale občas kňourá, odchází od jídla a někdy se nechceš sám oblécit. Ale když se nepočuráváš a uklízíš po sobě hračky a umíš krásně poděkovat. Tak to je zase samá chvála. Prosím. Varunka Keblušková, kde pak tě máme tamhle. Jsi moc hodná holčička, pečuješ o Jáchyma a Nikolku Fejkovou.
ráda se směješ, umíš básničky a písničky a krásně si hraješ s miminky. Jsi šikovná. Maminka a tatínek mi tady poslali přání, aby si přestala kousat nechtíky a neštělala se v nose. To se pro holčičku nehodí, viď? To ti musím domluvit. Aby si přestala odmlouvat a zůstala sedět u stolu, dokud nemáš všechno dobabáno. A aby si nejedla tolik sladkostí. A to je těžké, viď, když jsou tak dobré ty sladkosti. Teď tady mám v seznamu Barunku Krasňanovou. Kde pak je to? Která holčička to je? To seš ty? Ano. Jsi moc milá, ráda si hraješ s klukama, občas ale nevnímáš, co se po tobě chce. Je to pravda? Je. Doma se ale nechceš dělit o hračky, nechceš večer chodit do postýlky a rodiče počítají do 3, než poslechneš. Jinak se ale staráš o svoji sestřičku Teresku, když má bolístku, hlasitě zdravíš, ráda pomáháš mamince a tatínkovi v domácnosti a teď dávejte všichni dobrý pozor. A většinou najde věci, které tatínek hledá. Tak takovou holčičku bych všem tatínkům psal. Kuba. Kde tě mám? Tady. Ahoj, Kubo. Ty jsi moc hodný kluk, hezky si hraješ, jde ti dobře angličtina. Je nám všem líto, když nemáš dobrou náladu. A to je škoda. Že jo, je lepší se usmívat, než být zamračený. Tak teď si pojď pro dáreček taky. Ježík. Tady se Ježíkom. Ty jsi moc milý kluk. Máš rád děti i paní učitelky. Já bych tě taky měl rád. Rád zpíváš. Chtělo by to víc zapracovat na oblékání a malování. Tebe nebaví malování? Baví, viď? Musíš se trošku víc snažit. Já vím, že se to všechno napraví. Matěj. To seš ty? Ale prosím tě, to zrovna se nepotkáváme v dobré formě spolu. Ty jsi velký ochránce malých dětí. Slyším samou chválu. Rád stavíš s klukama lodě z kostek, uklízíš a máš starost o ostatní. Moc se těšíš na sestřičku. A teďko, co by si měl trošku napravit.